potom představit, až to bude všechno rozkvětlý. Jo. To se něco potápí, co? Si jo. Ryby. Ryby. Žalby. Žalby, jo, jo, jasně. Au, počkej. Prochází džunglí. Tomo, mě to sežralo. Už mě to žere. Dobrý? Jo. Dobrý den. Vítejte na hradě, jak se tady jmenuje. Jo, Červený újezd. Jak se to tady jmenuje? A prosím, až si prohlédnete část hradu, kde vidíte kohouta. Uvidíte doutníky, který si však dát nemůžu, protože mi ještě nebylo 18. Ne. A zde se můžete pokochat krásou rybníčku. A je letadlo. Část, a tamhle vidíte, ano, správně. Díky kolegyně. Tamhle, ukaž se, tamhle vidíte letadlo. Berto. Beru. To bude trvák. Helgi, nezapomeň, že jsme tady kvůli hradu, jo? Jo. Nádhera. Ceduli, zákaz menšit psů. Nevím, co to dělá můj kameraman. No dovol. Nahali. Já mám sice nějaký ty blechy, vyju na měsíc, ale to neznamená, že jsem pes. Co tam bylo? Jdeme se kouknout blíž. Ano. Ale jak se zavřenou kvůli nedostatku vody, jistě. Ano. Studna bez vody je jako studna bez vody.